Ahoj, děti! Opakovací stránku nadepsanou. Plný červený kruh. Zakončíme čtvrtým cvičením. Je to opakovací stránka? Co to znamená? Samostatně všechno udělat. No a tohle cvičení, pokud někdo nemá tematickou matematiku, zkuste aspoň na čtverečkovaný papír. Přerušte video a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak, jak jste to celé provedli? Nejdříve jste si přečetli tohle stručné zadání. Pokračuj v řadě. Tak, potom jste si vyndali pastelky, možná, že jste začali červenou, protože za tím žlutým páskem s vyslou čárou žlutou jsou takhle jako židlička červená, potom jste si vzali zelenou, to jste možná takhle domalovali, a oddělili jste to s žlutým sloupečkem. A zase jste pokračovali v řadě. Červená, zelená, žlutá. A nebo taky jinak jste to střídali, ale stále dokola, stále jste pokračovali v řadě, až vám vyšlo něco takovéhleho, takovýhle pásek. Porovnejte, máte to taky tak? Tak jestli ano, tak vám gratuluju a myslím, že zvládáte pokračování v řadě.